Tak čau, to je tady já Michal a Zekir. Ahoj. A vítáme vás ze serveru Volcraft a jsme tady teďka teda na parkouru, budeme teda si chvilku skákat, jestli se nám nepodařilo rozjet náš server, měli jsme tady neskutečný problémy, protože se Zekir nedařilo připojit, dvakrát zkoušel přeinstalovat Hamachi, pak zkoušel Javu. Co jsi říkal? Restartoval počítač, skoro ho trepou o stěnu. Vůbec se mu nedařilo připojit na ten náš server, chtěli jsme dotočit ten parkursku, nedařilo se mu to. Tak teďka jsme se teda rozhodli, že tak budeme hrát tady na Warcraftu. Jeden z mála serverů, kam se vám povedlo připojit, čili já pouštím stopky, nějak dneska máme sobotu 31. ledna, 3:45 odpoledne. Já mám krásný skin. Jo, já taky. Jsme tady pěkně hezky jejka oblečený v pyžamu, Jano. Tak kam půjdeme, jak kterou? Džungli zkusíme? Tak džungli? Tak klikáme. Jsem tam? Jo, tu jsi, jsem za tebou. Nevidím. Tady. Máš mě? Tak já vidím. Jo. Parkour. Proč mám ty listy také hnusné? To je jedno. Co máš no. Tak divné listy mám. Tam se nedostaneš. No why? Motherfucker. Musíme počkej. Se checkpoint. Tady dobře. Joj. Kde to jsem? Počkej, já jsem teďka někde. Pryč, já tam jdu zpátky, jo. Jungle, já jsem tady pryč. To ten parkour, kde jsem má skákat vůbec. A zkusíme něco jiného. Než tu jungle. As. Kde jsi? Jsem před cedulkama. A to iba tam jsou cedulky. Tak dáme... Ice, zkusíme. Kde jsi? Tu. Tak jo, jsem tam. A tady už to je pohodovější. Jinak peřím si můžeš nastavit checkpoint, jo? A Emeralda se tam vracíš. Nevidím. Skákej. Tak to nějak dobře půjde dneska. Tak já už ho použiju. Fuck. Tady si spadnu? What? Co pak? Hej, čiterina. Mě to spadnul bobo. Tak musíš to říkat zpátky. Prdele s vámi. Se z toho ani nemůžem vymotat. Jasně. Tak jo. Cigani. Pojď skákej. Vád mě to vrací. Jo, já jsem to viděl. Tě sleduju. A čumíš, more. Bambu. Okej. Vypadá to nám pěkně, děvčata. Ne. Pojď skáky. Dej si checkpoint. Checkpoint. Nemůžem. To checkpoint. Homeset? Teďka kam? Jo, tam. Jsem tu. OK. Jsem skočil? Jsi to skočil odsaď, ne? Máš jednodušší. Kápe, nevím, jestli se dá skočit tam. Tak. Tam se asi nedá skočit. Tu kabel. Do prdele. Nevidím. Uj. Počkej. Hej, mě to nejde. Ně. Ne, já jsem dole. Jak já můžu od začátku? Hehe. Tího. Mě spadlo dole. Ně. Já jsem to trošku ošulil, ale... Ale povedlo se ti to, vidím tě dole. No, ale to se dovím z hory. Aha, ale to... Dobře, tak jsem to neošulil. To jsem si to dal dobře na zátah, pojď. Teď jsem se to já ušulil, pojedem.
Jak jsi tam dostal? Jo, ty se nemůžeš dostat. Jsem Čekej, třeba. jak jsi tam dostal? Řekni. Jasně, už to chápu, jak jsi tam dostal. Jsem to totiž taky. A do prdele. Jsem za tebou. Nej. A jak jsi sem dostal? Do checkpoint? Mhm. Tak, počkej, musím čekat. Zase. Musím čekat. Choď hety, debilo. Nevidím, co s těba. Ne. No já jsem byla. Checkpoint, choď proč. Já teď. Daniel 1259. Tak vy. Ježišmarja, jsem držel shift. Já jsem debil. Myslím, že se má skákat tam? Mhm. O, se mě podarilo. Jsem mě vychytal. Já mě neskočil, prosím tě, já jsem za tebou. Prdele, mě se to laguje. Ne, já jsem neskočil. Já jsem myslel, že to stačí jenom sejít. Káš, jak ty máš lagy? Zbaga, mi se to nedá. A jde tam jiného jazyky, já? To tak jazyky, tady. Ticho. Ups. Já jsem přes něj neviděl, to je amatér. Zas Daniel, že jo? Ty cíkan jeden škaredý. Nevidím ten sněh a někde končí, všetko to je bílé. Já viděl jsem to. A kde seš? A je on šel za nahoru. Není fér, že se ten Daniel plete. Tak to měl seriózní ak. Já jsem skočil, už jsem byl na boku a pak mě to vrátilo. Checkpoint. Hej. Hezky, dal jsem to, už letu taky nahoru. Kde jsi? Díky, tu jsou. Au. Mě bolelo. Říkám, že Zekiry skáče po potech. Jsem tu. O, to je daleko. A jsem na ledu. Uhni. Uhni. Mhm, pak to je hodně daleko. Dobře, tak teď jsem se nerozběh. Hop. Uhni. Skákej. A neotravuj. Ticho. Pojď. Já jsem skočil dvakrát. A už jsem tam byl. A už jsem tam byl na rozdíl od tebe. No a už jsem tam na rozdíl od tebe aspoň byl na tom bloku. Probáváš, nejsi se takhle, jsi se jak malý dítě. Tak toho. Ježišmarja, mě to nechci skákat. A? Nejpůjde. On tam je. Hej, to je cheater, lidi, vidíte ho. No. Jaký cheater? Ti dám cheater, Marek i Jazz. No, co ješ cheater, počkej. No, jsem tam taky, ale zase jsem to přeskočil dvakrát. To není možný po druhý už. Směj se takhle. Kam lezeš? Tam se nemá, ty... Nebo má? Já nevím. Já nevím, kde mám jíst. Já nevím právě teďka. Tam je někdo nahoře úplně na hraně. On si tam nějak ubešel šmejt. Hajzel to je. Já se musím rozběhnout z toho ledu. Ty vole. Asi tu? Mě to povídej. Ty nevíš? Co mám říkat já? Já už jsem to dvakrát přeskočil ten blok. Aha. A přesto jsem držel shift. Já to nechápu. Já držím shift, vlastně z toho bloku spadnu. Co chodí za mnou, ty cigan jeden? Jak tam máš tři za sebou, ty. Hehe. No jasně jste, ještě jsem vyhrál. Já nemám ani kde. Aha, tu mám jíst. Máš jí po stromech asi, myslím. No veď už jsem pochopil, ale jsem byl poskočil. Ty vole, tady to nejde, já to si. He, do prdova. Ne, já tam prostě nedoskočím na ten bok, to je debilní. To je kolik to byla? To je jedna, dva, tři, čtyři, to má skočit na pátý bohý, to se na něj jde. Kde to jako lidi, ale jsem tam dvakrát byl. Ty vole. Ne, tohle pak nejde. Jaký had se na já tě jdu sledovat. Uhněte mě amatéři. Tyhle to jsou kokoti. To se nedá, oni tam full stejpu, vraze.
Legend Z Gamer, to je fakt umělec. Cože? Jo, dobrý. Tu jsi tam, ne? On spadnu, já tě vidím, ty vidím. Já nevím, kde ne, mám to nejseš ty. To nejseš ty. Šapazi, jak mám dlhé vlásky, to ma nepoznáš? Prdele, já nevím, kde mám jíst. Jo, tam je Megazeky, už to vidím. Není šo? Já tě vidím. Vodička! Já tě mám vodičku. Tady to není tak jako ten parkour, který jsi tam zničil. Já nevím, kde mám jíst. Tím svým ledem. Já nevím, kde mám jíst. Já nevím, kde mám jíst. Aha, tam mám jíst asi. Ty vám, už jsem to po třetí přeskočil ten blok. To snad není možný. Já jsem po třetí na tom bloku skočil dvakrát. No tak. Tak ty vole, že tady jsou furt. Idioti, skákejte. Daniel, 12.59, to je fakt debil. Že díky, jo, se no ty mi jsi jsi ještě níž než já, prosím tě, jo, tak toho ne. Skákej ty, idiote. Ne. Ježiš, tohle fakt nejde. Hej, nevím, kde mám skákat, když já mám spodělat skákat. Jsem, já přes toho Daniela nevidím na ten blok, to je fakt. Po čtvrtý, já už se na to vyseru. Já už se to po čtvrtý přeskočil, ten blok. A treba ti? Jo. Checkpoint. Ne. Rychle checkpoint. Rychle checkpoint, dobrý, mám ho tam. Ne. Jsem na ledu. A na kopce ještě nejsem, tam budu za chvilku. Tak, na ledu, tady jsem zase přeskočil. Já jsem musel na ten checkpoint na tom ledu. Ha, Megazeky, už ho vidím. Co pak děláš dole? Checkpoint. Tak pojď, skákej. Kudy se mají teďka, počkej. Tady jsi šel nahoru a kudy teďka? Já nevím. Tak se podívej, poradně. Já nevím. Nevím. Počkej, tady ten tady někam jde. Jasně, už jsem to asi pochopil, teďka jsem někde na úbočí. Tam neskočím. To až po mě nikdo nežádá. No i když teoreticky, jo, fakt jsem tam. Typiko. Musíš nahoru, chlapče. Kryni, musíš nahoru. Ty vole, já to serem, já nevím, kde mám skákat. Tak, jsem na stromě. Jsem na stromě, ale asi ne nějak dobře. Jo, dobrý, jsem tu, jsem na stromě. Kde pak je Zekir? Kde se? Kde je? Já, on je dole. Jak dole? Tak teď jsem to nějak skočil, ani nevím jak. Ještě tam byla ta jedna větev. Jak by jsem spadnul. Výborně, jsem na sloupku, kam teď? Ukažte se, kam mám skákat teď, jo, tamhle. OK. Jsem tu. Tak tady jsem zase neměl skočit. Počkej. Tak já si to dám zpátky. Ukaž. Jedna, dvě, Zekir jde, Zekir to teď nedáte. Sakra. No vidět, tu neskočím. Tak, jsem tady. No a já jsem tu. Pod tenhle sloup to je jednoduchý, ale potom už ne. Já to tu nechápem. Já můžem jít, že se s něho dostal na ten sníh, ty musíš tady na ten sloup, jak jsem já, a od tamtu skočit na sníh. Hej, moment na to. Já můžem jít, se tam právě nedáří dostat na ten sníh, blbej. Já si tady dám checkpoint, ať to nemusím furt skákat. O, nejde. Jsi vždycky jako kousek. Ale mám nápad. Ty budeš ten blok ničit. Počkej, to nechce portnout. Teď je lag serveru. Taky máš lag teďka? A? Spojení ztraceno, slyšíš mě? Ahoj, Zekir. Momentík lidi, já jsem za chvilku tady. Taky lidi jsou zpátky, teď se právě připojuju na ten server, to bylo Games. Pak to bylo žebřík. Jo, jsem tu dokonce. Jsem dokonce i tady. Kde jsi teďka? Mines. Kde jsi? Mines. Jak Mines? Kde Mines? Posledné.
Jo, jsi už na posledním. Tak počkej, já jsem ještě na tom ledu, tak počkej. Jo, jsem na tom sněhu. Tak já to za chvilku budu mít už snad. Jo, tam už je konec, už vidím konec. Jasně, já jsem to na začátku od tebe dal. Tak, poslední žebřík, tak teď mě drž palce. Já se ho zkrátím. Podržím. Já si to malinko zkrátím. A pojď na žebřík. Kousek. Já jsem si chtěl Já pomoct. vůbec nevím, kde mám skákat, já jsem... Počkej, já tam hnedka budu. Já jdem tu spawn. Tak já ti pomůžu. Já jdem u lobby a jdem něco Ty vás jiného. jsem sešel, jsem nedržel shift. Ale dobře, ještě tady mám ten. Jo, dal Tak, jsem to, dal jdem jsem si dát to. tu. Dal jsem, tak lidi, právě jsem dal Dobrý are... vzduch. Da, právě jsem dal arenu Ice. Tak jsem na spawnu, kde jsi? Já jdem na paintball. Počkej, to je... To musím jak, to musím zpátky, co? Musíš lobby, hvězda Jo, a paintball, nebo mám sněhovou kouli. paintball. No, kde jsi teďka? Jo, tu jsi, už tě vidím. Jsem za tebou, Co? tak... Tak kam jdeme? Do červených? Počkej, kde jsi? Já jsem tě Jestli. ztratil. Jo, tady jsou všichni stejný, to se nedá. Kaj jsi? Já jsem na červené straně. No to já Kde taky, ale... je Goríšek? Já jsem teďka u těch cedulek na červený, u toho prostředního zeleného sloupu. Tyhle to je... Jo, tady jsi, už tě vidím, už tě vidím. Tak jdem červený. Tak já klikám, jo? Na Tyhle uhni červené ty debil. Tak, já jsem u červených. Co ty? a já. Oj, oj. Kde jsi? Počkej, kde jsi? Já vím, Půjdeme na v... červené. Půjdeme chodit... Jo, tamhle jsi, už tě vidím, už tě vidím. Tu jsem. Budeme chodit spolu, ne? Půjdeme spolu, pojď. Bacha, lítaj koule, lítaj koule. Bacha, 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 nahoře, nahoře. Sundal jsem To ho. ty mal nějaký poušť. Já jsem ho sundal. Hej, já jsem ho sundal, kde jsi? Jsi zpátky na spawnu? Ne, on mě dostal. To je hajzo. Tam mě jeden dostal. Tu si, ještě Vidím, co vidím. ten chat. Už tě vidím, už tě vidím, tak já tam jdu. Bacha, Tyhle, tam nás jde vítaj odstřel. kole. Je, teď je lak, teď je lak. Teď byl lak. Já co ten chat nevidím, jestli ho zmenším. Kdo to nie? Kdo to nie? Hezky, sundal jsem jednoho. Já tam jdu nahoru se podívat. Potřebuju převahu. Já jsem si Sundal dal jsem tu. ho, já jsem ho dal. Hej, dobře já. Bacha, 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 zpátky, zpátky, zpátky. Hej, teď jsem dal asi 3 mrtě, dobře. Kde jsi? Neschovávej se. Tam jde ze zhora, bacha, jde ze zhora. Něco spadlo? Já tě furt tady vidím Do na místě, na prdele. jednom. Já tě vidím furt na jednom místě. Už ses odpojil. Ty vej, do mě dostal. Ježiši. Do mě dostal. Já jsem si tam klikol a mi napísal nereaguje. A kdeže jsi teďka? Já Pryč, to pryč, pryč. zase. Brodel s počítačem, s Minecraftem, so všetkým na světě. Já si dám čipsy. Opět. Také velké tube. Prdel. Já samotně. Což mrtvý? Jo, já taky, něco mě dostal. Kde jsi teda? Já tady teďka někde hraju. Ty tady teďka někdo je. Nějaký hráč jménem Pedro 901. Ty vole, teď mě dostal dobře. A já taky jeho. Hej, ten paintball, to je dobrá hra. Pedro 900 čoro. Tady někdo je. Pedro, daj mi podpis na prsa. Pedro 900 čoro, to je jméno. Já mu tam jdu pomoct, on je tady chudák sám. Ty jsi teďka kde? Já
si tu musím, som si preklikol jazyk, teraz som úplne maličké tie písmenka. Příští hru bychom mohli dát pořádnou. To už na to se ti... Hezké jsem jednou dostal. Nádherně. Já se znovu připojujem. Jo, tak. Taková tady ta hra možná za chvilku skončí, tak. Počkej, tady někdo je dole. Ve vodě, tak já jsem dal ze zhora. Tyjo, to je hajzl, někdo dostal. Počkej ti. Šmejde. Sundal jsem ho. Nein. Dalšího jsem sundal. Sundal. Ty vole. Bacha, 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 tady je dole ve vodě. Dostal jsem ho. Hej, hey, proč mám taky malou čmenka? Tak jsem zkusil nějak to je v nastavení grafiky někde, mám pocit. Dobré. Konečně. Tak. No veď kujkám s tým, no tak čo sa laguješ? Bol. Mega Zekir, už to vidím, jsi tady někde. Jo, tu seš, jsem tady vedle tebe, zrovna to skončilo ta hra. Tak jdem znova, v červeném. Počkej. Okej. Okay. Můžem? Tak klikáme. Červený? Jo. Jseš tam? Dobré. Já tež. Já si dám poslednou čipsu, kterou tu je asi. Tu tady na jednou lidí. A se tím napiju. Kdo bys? Tadyka budeme ještě chvilku čekat. To ještě všechno je, počkej. Počkej, jsou asi nějaký kity. Tady vzadu. Se otočíš. Tady. Tady jsou možná nějaký kity. Počkej. Kity, kity. Nebo já nevím, co to je. Na Mindplexu to jsou kity. Nebo já nevím, do čeho jsem si kliknout. Nevím. Co, daj mi to, ty cigán, prostý, daj mi to. Nevím. Daj mi to, cigán. No tak nič. To je asi iba pro VIP. Asi jo. Ale už to začíná. Jsme tu? Kde jsi? Kde jsi, počkej, budeme chodit spolu. Tu jsi, už to vidím, jsi vedle mě. Počkej, lagy. Já říkám taky docela lagy serveru. Třeba chvilku trvalo, než jsem vystřelil. Hry? Bacha, bacha, přicházejí. Jednou jsem sundal. Tak, bože. Já to tady teďka odstřeluju. Teď je lag serveru byl. Ale já jsem jednou dostal, já jsem tam do něj sypal asi 50 koulí. Už tady nebudu. Bacha, jdu tam zprava, jo? Já jdu k tobě, kde jsi? Jaj! Tak teď to byl šušnej lak. Umřejte, hajzle. Mám ho. Dobro se to, no zase lagy. OMG. Taky jsou lagy, taky máš lagy? Aha, ty je... No, já mám hry, ne, v serveru. Jo, já mám v serveru taky hry, občas. Teď je třeba lag serveru. Kouvej. Já to budu mi postřílet. Za spawnu. Tady je výhoda, že ti to hnedka respawnuje, jakoby. Hezky jsem tam jednou dostal. Dalšího jsem dostal. A máš 11 životů, jsem za tu dobu zjistil. Co mě je jedno, kolik mám života, když mám malý FPS. Tak já jako nevím.
Mi zašli koule. Já chci koule, vole. Já jsem tam teďka jednou dostal, byl lak servu, tak já jsem do něj furt pálil a dostal jsem ho. Koule. Jej. Koule. Koule, chci koule. Jaj. To tam je ten hajzl, on nás tady odstřeluje ze zadu, proto furt umírám. Koule, chci. Že nemám peniaze, ti dám, že nemám peniaze, ho jdem zbiť. Já mám teďka dobře slušně pálím. Já jsem se teďka stal kulometem. Já je teď je relak. Dobrý. Mám 10 koulí. 10? No. Já tě ani nevidím, takže jako já tady nějak prostě střílím do všech modrech, který vidím. Teď ho sundám, nesundám. Já mám láky. Takže já, jsem tu na. Já mám hru docela v pohodě, ale server mám za slagy. Na server. To se nedá. Ještě vidím, že jsi odpustil lobíčko, čiže já tady to dohraju, mě taky asi brzo to vyhodí. Vyskočím to tam. Ty vole, teď těch koulí letělo. Vyskočíme asi. Já počkej, já teďka nestíhám. Ní. Já jdu na Skywars a počkám tam a jsem na Skywars 1. OK, tak čekej. Jo, teď jsem jednou dostal, už mě to taky vyhodilo, tak já jdu pryč. Lobby. Kde se to mám? Tak, já jsem úplně na začátku, takže počkej, takže Skywars, jo? Tak co? Co je Skywars? Vidlon, Kit PvP. Survival, počkej, co je Skywars? Jo, to bylo Games. Tak jo, čili jsi říkal Skywars? A jednička, jo? Mhm, a Skywars je. Mám. Já si ten chat jsem zmenšu mluvu. Jsem na Skywars 1. Dobré, nevidím. Já jsem tady poblíž toho spawnu, kde jsem se narodil. Teď jsem tady u portálu. Aha, že jsme vedle seba. Tak a skočeme. Jo, tak jo, tak můžem? 3, 2, 1, teď. Jsem tam. Já si dám Archer. Ty nejseš ty. Taky nejseš ty, kuňa, my zase na tady budeme spolu. Nejseš. Nejseš. Taky nejseš, tak já nevím, tak asi spolu zase nejsme. Tam ještě někdo, ne? Tak asi nejsme spolu, ty mě někde vidíš? Počkat, ne, jsme spolu. Nejsme. Oh my God. Sakra. Škoda, to nejde nějak zajistit, aby jsme třeba vytvořili spolu nějaký tým, že jsme vždycky byli spolu. No nic, tak já už jsem Čeká. Se pro... Já už jsem se propadl. Vod. Vád, mě to vrací. Já už jsem se propadl. Čili co tady všechno máme, to je nic moc zvláštního, jako. Popravdě. Tohle se může vzít, to se může hodit. A teda jako, že jsem měl tady nějaký zázrak, to se říct nedá, co to je. Co? Tu a tady nemáme ani šípy, jo? To ne. Tak já aspoň budu hitovat plutem. What the fuck? Co se děje? Ne, ne. Lava, lava, lava. Jsi umřel? Ne. Ale těsně, ne. Co? Já jsem si tu překopal hlavu, ty vole. Já tady něco kašu, já si skočím dolů, protože já tady nic nemám teďka. Pořádně oči, já skáču dolů a chvilku se připojím na další. Tak, jsem tu, čili já se připojím na další, jo? Mhm, si craftím krompík. Tak, já jsem se připojil do dalšího něčeho. Mám krás. A jsem nějak... 6 FPS, teda už 30. Co na větší hlednost? Tak, já jsem teďka nějakým zimním, jakoby. Nějaký zimně. A já jsem zimnou. Jako šance, že bychom byli spolu, už asi není. Já nevím, vyzkouším nějaký server rozchodit. Mohli bychom vyzkoušet to proti sebe. Je to urobím iba cez LAN na 1P2. Jo? Tak mám se tady ještě tak odpojit? Cez... No tak já jdem skočit. Tak já taky, tak skáčem. Wii! Já už padám. Wii, wii. Dobré. Tak jo, čím já se odpoju ze serveru.
Tak se nerozlučíme. Co? Se nerozlučíme. Tak se ho pak hnedka budeme natáčet, ne, zase. Tak dobré. Tak jo, Takže tak jo lidi, my jsme za chvilku tady, jenom teďka se vytvoří ten server, tak jo, tak za moment. Čus.